Praze? Myslím, že ne. Kde bude, když jsem ten druhým finalistou už tehdy patří? Kromě Kopřivy. Člověče, já teďka nevím, ale jak jsem právě chystal ty Kopřivy, tak jsem už moc dosledoval. Aha. Takže teďka neřeknu. Kde tohle pořádá, jako kde pořádáte? No, tak jako vlastně SAS a jinak jako zakládající oddíl jako Meteor Praha. Tu mezinárodní v Brně to pořádal, no, to je nehoda. Go. Prostě to bylo. Sám porhení se na to. To jsou ty pásky na těm nohách, to je to má. Smaly utažilo. Tady bych chtěl problémy s těmi kobercema. Tam je ta dvojka, ta je úplně hrozně. Tak když zabrzdějí u toho, tak si to zabrzdějí. No, musí brzdit na obráceně. Kratě si dává backendem přižně. Prej tady je v Praze raketlon. Teď se trvá víkend, ne? Pátek budu čtyři a zítra. Já bych říkal, že včera bylo na čtyřhách. Na čtyřhách, jo. Skončili druhý tady. Nechal to zvěšovat. Jako on Darka tam nehrá, brně to hraje. Tak jsme se chlubili, tady já se chlubím, že znám 130. na světě. No, to je možný, když to hraje 140 lidí. To je parchantej. 130. na světě, že myslíš jako mě? No, to říkal jsi, ne? No, že já jsem jako, no, ve čtyře, jako ve smíšený čtyře. Jsem byl teda 59. No, co? No. Ale... jsme ti přidali, viď, sorry. Ale vedbou, že jsem teďka asi 600. No, co bychom to dali tady? Jo. Kralu, tady tam, kde to můžu tady znám, tady je žaličky. Jo, Pardubic. Jak může poslouchat takovýho mladýho? Ještě má hluší zkušenosti než on, ne? Takže nějak to vykouká, jo. Tady na tom tady je můj mrzný výklad, prostě nás jako nezkušenosti. Nejlepší rozhodčí. Bylo na sociálních stránkách, bylo odkaz. Jak dal žlutou kartu? Janovi. Přijde se to nedali. Tak ho znám taky. To je bolo. Teďka to vybral skoro odzemně, backendem. A ještě se hrálo dál, no, ale... A už se tím, že to tam spadlo.
nic neupravují míčky, kdyby je zalamovat. No, zalamujeme. Oni tady byli dost rychlí, takže po 4 někdy byli vlastně i po 2. No, včera říkal doležel, bude hrát a na saku a zůstat na saku. Jen to skoro na týden. Jo. Já pak vzhledu, že mám trošku rád, to nechcílám. Zmátlo. Taky moc prase.